Bohnického a spartanského realizačního týmu od sebe při půdce. Fungoval tam jako takový štít. Červenou kartu dostal také Miroslav Baranek a pravděpodobně ji dostane také Pavel Řehák. 1 gól na 4 žluté karty. 4 červené karty. No ale přišlo mi, že Bořil v tom souboji s Krejčím, jasně, tam se drželi pod krkem, to je špatně o tobou, ale Bořil tam měl ještě dovětek. Ten byl aktivnější v tom souboji a pokazil si jinak dobrý výkon. Jasně, jste na hřišti, 88 minut, něco si tam řeknete. Pojďme hezky po pořádku. Tohle je první věc, jasně, chytil, fauluje. Je odpískáno, vyndal se. Zlobí. Mě zajímá, kde se potkali Krejčí s Bořilem. Protože Krejčí teď je tady v chumlu, uklidňuje, pak tam přiběhne Bořil a jedou do sebe. Bořil. První dotek, kung fu. No. Ne, za tohle jako červená karta Bez samozřejmě diskuzí, musí být. Problém je ten, že Bořil 2 červené karty dostat nemůže. No, tady. Bořil byl ten aktivnější. Já bych taky vyndal oba, ale Bořila bych naprášil na zápasy víc. Ale to už nebude na nás. Na nás je to, abychom se znovu věnovali hře, protože